utkání, první EC ten píš Vítkovice versus PSG Panthers Otrokovice zhodnotí hráč hostujícího týmu Marek Zapetal. Zápas na výsledek je jasný, ale na hru docela slušný. My jsme byli spokojeni dvě třetiny s hrou, kdy samozřejmě Vítkovice byly lepší na míčku, ale my jsme zodpovědně bránili, ale samozřejmě v takovém zápase je důležitý proměňovat ty breaky. Ty jsme dneska neproměnili a potom nám Vítkovice odskočili, už to bylo složitější, ale docela jsme spokojeni s hrou, kdy jsme bojovali do konce i přes ten, jak říkám, nepříznivý výsledek. Chtělo to dát víc branek a ten zápas mohl být daleko lepší. Okay. Jako další zhodnotí zápas trenér hostujícího týmu Karel Ševčík. Zápas byl hraný v docela dobrém tempu. Vzhledem k tomu, že jsme hráli jenom na tři útoky do obrany, tak to bylo pro nás docela náročné. Zkoušeli jsme to občas stáhnout na D-line, snažili jsme se tím zápasem pořád něco dělat. Škoda, a nám to teklo ke konci druhé třetiny a možná by to bylo zajímavější, když by to bylo třeba 3-3. Takže poprosení v pohodě, kluci to odmakali. Každopádně respekt před Vítkovicem a jsou dobře připravené, publiční a výborně. Mělo vidět kvalitní fotbal. Domácí tým zhodnotí utkání nejlepší hráč celku Martin Gatnar. Tak od nás další nepřesvědčivý výkon, už druhý v řadě. Dvě třetiny jsme hráli špatně, naštěstí v té třetí se to trochu zvedlo a nakonec jsme ten výsledek vypadal trochu pozitivně. Jako poslední zhodnotí zápas trenér domácího týmu Tomáš Martiník. No, my dneska půlku zápasu hodně špatné. Tam nebylo moc dobrého v naší hře. Trápili jsme se po všech stránkách, ať už herně, tak nebylo to nějaké dostatečné nastavení správné. Takže půlka zápasu naše straně trápení. Konec druhé třetiny trošku lepší, no a naštěstí trošku v té poslední třetině jsme ukázali naši kvalitu, nějakou naši kvalitu, soupeře jsme přehráli a nakonec to vítězství je i vysoké, ale pocitově dneska s dnešním zápasem úplně spokojení být nemůžeme a rozhodně po té reprezentační pauze chceme naskočit s nějakým jiným drivem a ukázat větší kvalitu a samozřejmě potom může toho play-off a tam musíme být úplně jiní, takže odpočíneme si teda částečně a po play-off a po reprezentační pauze doufám, že budeme lepší.